Tady čau vás, velký kripl, vítám vás u novýho videa a dneska máme tady video. Každopádně vy jste se mě ptali, proč stojíme, že Ikaro blbě zvednul ten banán, takže mi to celý vejce padlo na ruku, takže takhle to musím léčit. Děj ksichty prostě. Svatá je růz, svatá šramce, a kde je utapa? Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Čáne, jestli to vidíte, on jenom je deformovaný, kámo. Já si myslím, že když dáte třeba 20 lajků, tak ty pneumatiky by minimálně šly uřezat. Tím čau!